jako Slavkova umrla na noční srážce dvou aut, tam zemřel jeden z řidičů. Respektive ta srážka zapříčinila pravděpodobně to, že oranžový jeep vyjel do protisměru a narazil do protijedoucího auta. Celkem tak havarovaly čtyři vozidla, jeden z řidičů byl na místě mrtvý. Příčinu dopravní nehody policisté i nadále vyšetřují, nicméně hlavní tah z Brna na Uherské Hradiště je zavřený a v místě se tvoří dlouhé kolony, takže na místě prosím opatrně.